další série z Good Game Mafia. Už to bude další díl, druhý díl z Good Game Mafia. Takže jdeme na to. Trochu jsem pokročil, ale v jeden level jsem 37. Jako vždy. Tak. Ano, naše rodina jak bojovala, to se chci kouknout. To vypnu. To jsme bojovali. Ta nalevo, to je naše rodina a ta napravo je jako proti, který jsme bojovali. No. Taky tam budu já. Teď několik ubírám. To někdo mi poslal zprávu nebo něco. To je divný. Příští díl bude na jiném tom profilu na 46. No to bude taky 37 skoro. No, bude to na jiném. Takže OK. Budu akorát, že mi na jednom počítači, tady mi nejde Minecraft, takže to musím natáčet na jiném počítači, akorát, že tam mi nejde mikrofon, takže budu natáčet bohužel bez hlasu. Takže mě fakt omluvte, když budu natáčet bez hlasu. Já to přeskočím. Jestli mohli vidět, že jsme to projeli. Úplně brutálně. Tak se kouknem, co mi to napsal. Pocali, jako jo, žiši. No. Jo, za chvíli to bylo moc to. OK. Budeme se na parcáli. Kolika to je level? What? Dá tak málo? Cože? Ale má zase hodně těch. Shit. No, ale to nevadí. Nám to přece nevadí. Tak nám to vadí. Nevá. Máš štěstí velký. A nám to nevadí. OK, takže já si tady jdu teďka zabojovat fokusem. Dokud nám vydá energie. Budu hrát i jiný hry. Takže dobrý. Takže dobrý docela. A zatím se to dáváme. Může se natáčet třeba zítra, ale to bude z Minecraftu a to už budu náhodně počítači, takže budu natáčet bez hlasu. Omluvte mě pak za nějaký ty faily Minecraftu a takhle. Já když budu natáčet. To asi už nedáme. To už nedáme. Viděli jste ten, jak jsem mu to úplně šoupnul tam? Ne v tom jiném, jako v jiném smyslu musím. Ne v tom, jako myslíte vy, ale úplně jiným. Jsem na to. OK. Tak to jsme dali, to jsme si teda pěkně podali. To chyba 38. Jo, tak to se nám povedlo. Přemýšlím, já jsem ubíral 26 000. Ne, to si necháme na potom tohohle demeta. No a já si tím pak dám nějaký úkolíček. No a já bych tady, to byla taková druhá ukázka. Pak ty díly budou větší, až budu mít víc energie a všeho. Takže já bych se tady chtěl s vámi rozloučit a čau.